excited for me. The motorbike. Ráďo, poběž, běž ještě, běž víc tam, ještě. Super, super, to jde malinko přes nás, no, díky. Tak to je dobrý. Pojď blíž k nám, Ráďo. No, ta první výše musí trošku naštelovat ještě. Pojď ještě k nám, aby to šlo trošku na Mirka. Teď fouklo, veď. Dobrý. Tak. Pojďme se připravit. Kamera. Bude to most? Já si myslím, že ne. Co tady vidím? To je prostě noha. Kamera jede. Zvuk. Zvuk jede. Pap. Máme. Tlesknutí. Mělo by to nějaký tlesknutí, ano. Míro, tleskni, prosím. Nemáš jak? Tleskni. Tleskni. Takhle. Hoď to na zem. Hoď to na zem. A tleskni. To bylo super, díky, promiň, omlouvám se. Neboj se mě. Jirečku, prosím, ukaž se mi v záběru. Já nevím, jak jsem byl. No, výborně, díky. Tak jo, máme, můžeš si záběru. Kamera jede. Tak, jde nějaký auto, necháme ho projet, nebo ne, teď jo. Blíží se. Já vím, já ho viděl. To jde další, stejně. Tak jdete před a jedeme.